A když to vydržíš až do večera? Ne, papa, tak uvidíš zlatý prasátko. A tati? No? A bude mít ty velký žahnutý zuby nahoru? Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho vidím. Já! Vánoční vanilkové kofole neodolá ani zlaté prasátko. Když ji miluješ, není co řešit.